Ty jakožto oseveče musíš mít trvalý bydliště nebo nějaký sídlo podnikání veřejný. Proč to musíš mít veřejný? K čemu to lidi potřebují vědět? Žijeme ve společnosti. Vnitro zveřejnilo osobní informace uživatelů datových schránek. Čet, doslova můžete zjistit všeho vašich oblíbených influencerech, což už můžete nějakou dobu, ale... Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska pro vás mám další důvod, proč nemít datovku. Bohužel dneska už No ale ty musíš mít. Já myslím, že ty tu datovku už ale musíš mít, ne? To není jako, že bys neměl mít, ale musíš. Je docela potřeba mít datovku, ale to, co teď on vnitro udělalo, je absolutní bizar. GG <těk> Fiala nás líhnul. GG. Než se ale podíváme na to, co se přesně stalo, tak vám chci jenom připomenout, že už je jenom pouze jeden den na to si koupit můj nový limitovaný merch, který se teď konc prodává na Real Geeku. Můžete si vybrat jak z bílého tak z černého, anebo si můžete vybrat i mikinku. Všechno až na mikinu jenom má černá kapsičku mikina. a tam to má napsaný This is art. Když si nový merch, dole najdete odkaz v popisu. Děkuju moc krát. Jestli nevíte, co je to datovka, tak asi spíte pod kamenem. Datová schránka je teď konc Přesně, a nesledovali jste, kdo je dana. Dá prakticky ke všemu, co chcete komunikovat nějakým způsobem z oficiálního hlediska. Přišlo mi něco nového do mé datové schránky. Výpis z registru obyvatel. To jako teďka moje, já se podívám, to teďka zjistím, kolik má Olomouc obyvatel díky tomuto. <laughs> to nechápu. Ztratil jsem pozornost, čet, moc textu. Ať už jste prostě podnikatel, tak vám tam chodí uh, různé roční výpisy a tak dále, nebo tam řešíte, jakýhle věci odesílá sílá, můžete tam poslat daňový, nebo můžete přesto podat daňový přiznání a tak dál. Ale datovou schránku můžou mít samozřejmě i osoby, které nejsou podnikatelé, no, mé si můžete založit, jestli se nepletu, v České poště, no mé na klasické poště, když je tam ten checkpoint, tak si můžete založit právě datovou yeah. schránku. A vnitro teď udělalo takový velmi zajímavý krok, který absolutně já osobně vůbec nechápu, ale vnitro pěkně prosím. Kamal ten Rodvelden, jaký má freškat ty Magore. Zveřejnilo všechny jména a adresy uživatelů datových schránek. Gigi. A neplatí to pouze pro podnikatele, protože... Kamo, klidně, jestli tohle budeme dávat na YouTube, ať mi to nějaký právník nebo někdo vysvětlí. Ale proč je povinný, že ty jakožto oseveče musíš mít trvalý bydliště nebo nějaký sídlo podnikání veřejný. Proč to musíš mít veřejný? K čemu to lidi potřebují vědět? Žádám vždycky za to, když máš nějakou pobočku, nebo prostě něco, co jako... Tam to chápu, ale to je jako dobrovolný, že jim to řekneš. Ale proč to musíš mít povinný? Když jako, kdyby to náhodou zajímalo nějaký úřad, kde tě mají hledat, tak to dokážou zjistit jako bez toho. Aniž by to bylo veřejný. Na co, na co to potřebuje k tomu mít jako přístup veřejnost? Na to jsem jako, ne, já to nechápu. Jsou tam jména i od nepodnikání. Vníkatelu. Takže pokud máte da datovou schránku, tak tady na tom listu, který teď konc vnitro zveřejnilo, jste napsaný. Je tam vaše adresa, G -G. vaše jméno a všechny tyhle ty věci, které jsou prostě dostupné. Je tam i jakoby, adresa té datové schránky. Pojďme se na to podívat. Ministerstvo vnitra dalo na svému webu k dispozici ke stažení seznam uživatelů datových schránek obsahující jejich osobní údaje, a to včetně celého jména, kompletní. Čet, pojďme zažalovat stát za porušení GDPR. Adresy trvalého bydliště. Ochrana soukromí nevím, asi neexistuje, tady proto přijde mi to hrozně divný. Kromě podnikatelů jde také o všechny nepodnikající fyzické osoby, které si schránku zřídili na vlastní žádost. Podle zjištění práva jsou mezi nimi i policisté a vojáci. Úřad pro ochranu osobních údajů se však za tým po potenciálním bezpečnostním rizikem nezabýval. Tady přímo píše nějaký odborník pro kybernet. Najděte adresu a líkněte. Dobře, že víte, že já nebydlím na svým trvalým bydlišti. bezpečnost Tomáš jen. Flídr, že riziko bude individuální. Pokud půjde o pracovníka tajné služby nebo o policistu, který se věnuje sledování organizovaného zločinu, tak si dovedu představit, že zveřejnění adresy, kde bydlí jeho rodina a děti, je obrovské riziko. Samozřejmě. Pokud by vám ale tohle vadilo, vy si můžete požádat o to, aby vám to vnitro smazalo, aby to tam prostě v tom seznamu nebylo dostupné. A to, abych jako, uh, abyste... Jo, to je pěkný, mohli udělat to, jestli to můžeš jako dát něco jako v nastavení, jestli to chceš odhalovat nebo ne, ale... Jo, proč můžeme to dělat komplikovaně? Viděli důkaz, že to je opravdový, tak tady přímo na webu datové schránky Máme stránku Otevřená data. Tyto datové zdroje vám umožňují získat seznam datových stránek a detailní informace o každé z nich. Můžeme tady vidět, že tady jsou právnické osoby, podnikající fyzické osoby, fyzické osoby a orgány veřejné moci. Jedna má 630 MB, druhá má Giga, druhá má 500 MB, jedna má 16 MB. Když se podíváme přímo na to PDF, který je k tomu napsaný, tady máme přímo vidět, jak ten soubor vypadá a ve jakém je formátu. Je to vlastně ve formátu XML a je to dělané na to, aby se to dokázalo jednoduše přečíst uh, strojově a takhle nějak vypadá ten vzorový obsah toho souboru. Takhle je to jakoby rozepsaný v těch souborech. Jo? Máme tady first name, jméno. Jsem mi teď dokázali že si připnu zprávu. Kam to připínání zpráv hrozně blbne? Mně se tohle taky ukazuje u některých, že nějaký mod přepnu zprávu, protože mi ani nepřipol. Vlastné jméno a tak dál. Já přímo ten soubor mám stahlej, pěkně prosím, přímo ho tady mám. A když dáme cmdf a napíšu Adamícha, tak pěkně prosím, jsem tam taky. Jo, tak ano, přesně jsem tady hezky vyjel a jsou tady všechny ty údaje, které prostě jsou dostupné takhle pro všechny. A on měl by se doksnout a necenzurovanou verzi dát na Hero Hero. Což samozřejmě jako u mě to má jiný smysl, protože já mám ičo a pod mým ičo. Kde je do pr... Mohamed Abbas? Všem si každý dokáže dohledat prostě všechno, ale pro někoho, kdo je nepodnikající osoba, což tady prostě je fyzické osoby, tak tady prostě jste napsaný, i když nepodnikáte. Jo? Pokud byste chtěli uh, z tohle se nějakým způsobem dostat pryč, tak je možný si o to zažádat. Až je koukám, že obsah souboru je aktualizován jednou za tři hodiny, že oni tam furt připisují nový lidi. Mně to je hrozně divný. Jako v době, kdy tady máme GDPR, což asi předpokládám, teda když se registrujete, tak podepíšete, že vám to je nějak asi jedno, ale prostě, že jako i pro nepodnikající osoby zveřejní veškeré informace o tom, kde bydlí jejich jméno a číslo datové schránky, aby jim do datové schránky mohly chodit nějaký skemy. Tohle je prostě úplně krásný zveřejnění údajů, kontaktů pro nějaký lidi, protože samozřejmě v těch souborech je prostě uh, jakoby adresa té vaší datové schránky. Takže vám do té datové schránky pak může kdokoliv co poslat. Takže prostě různý. To je pravda ty vole, to vlastně může. Káo, to je mega na hole. fanoušek z YouTube, může do datovky poslat co jak se máš. Nebo taky to, tak to je bomba. Skemy, jo, a tak dál a může to chodit přímo do datové schránky. To je prostě absolutní bizar. Nepodnikající osoby mohou o výmaz zažádat přímo na ministerstvu vnitra, takže takhle si zažádáte, nevím, jestli budete muset osobně nebo stačí přes mail, nejsem si jistý. Pokud fyzická osoba není spokojena jsi... To jdu děláčet, máte větší šanci, že vaše Přečtu na Instagramu, už já do té datovky reálně skoro nechodím. Uvedením svých údajů v seznamu držitelů datových stránek, kdo by byl spokojený? má právo na zlikvidování. Co to je? Aha, tady to máš tím jako takhle. Aha, a to nebylo ukázat na streamu, že by to mohl dostat ban, ale OK, zajímavý. Tak teďka je to preventivně smažu tu zprávu. Údajů z veřejného seznamu držitelů datových schránek. Každý může podat podnět na úřad pro ochranu osobních údajů, ale my věc pouze prověříme z pohledu ochrany osobních údajů. Zatím žádný podnět. GDPR jakože Gregor dává. Romanovi, že s nemám zase tak blízký vztah. Nic nemáme. Nevyloučil však, že se tomu úřad bude ještě věnovat v rámci nějaké ze stížností. No já jako. Asi by měl, Mě tohle přijde hrozně jako nereálný, tak já nevím, je to přijde hrozně divný prostě. Do současné doby nikdo nepožádal o vymazání dat o své osobě, protože si myslím, že to... Protože je to k... komplikovaný, když řekne, tady nám pošlete, tady pošlete číslo vaší gardenní karty, tady vyplatíte ten až dokument, slova. Do tady pište na tohle, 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 tak jasně že se nikdo s tím nebez ta radši vezme to Elko a že tam ani je neví. Já třeba nebejt tohle článku, který na mě vyjel na Twitteru, tak bych ani nevěděl, že něco takového je, že prostě to je všechno zveřejněný veřejně. Já bych to nevěděl. Ke mně se to nedostalo, mně nepřišla žádná zpráva do datových schránky, nikdo mě nekontaktoval o tom, že tohle všechno je prostě veřejný, to platí samozřejmě i pro vás, asi pro osoby, které nepodnikáte, tak prostě taky o tom nevíte, že tohle existuje, jo. Yeah. Protože nikdo o tom nedal vědět. I když jsou data o podnikajících veřejná z dostupných rejstříků, to jsem říkal, když máte i ičo, tak je to všechno dostupné. Dosud neexistovaly žádné abecedně seřazené informace o všech držitelích datových sránek na jednom místě. To už teď existuje. No a mohli dál neexistovat. Každý si tak může stáhnout soubory s trvalým bydliškem desítek tisíc právnických osob, živnostníků i fyzických osob v sekci otevřená data. Zveřejněné datové sady se hodí například firmám, které pak mohou cílit své letákové kampaně na specifický okruh osob žijící v Česku. Popřípadně stolkrum. A to jako dobře? Nebo... <laughs> Super, že těm firmám to může vydělat nějaký chechták tím, že zase letákovou kampaní voskemujou nějak. Přesně, kdo, kdo by nemiloval stalkery, kdo by nemiloval, že vás někdo sleduje a by reálně creepy ass. chudáka, ale ještě prostě popřípadně stalkerům, jo, to je bizár, prostě ty si tam můžeš najít jméno někoho, kdo má datovou schránku a najednou víš v tenhle moment, kde bydlí prostě. No úplnej bizár, jako, vůbec tohle nechápu. Úplně mě to přijde nereální, že se tohle stalo prostě. Jak redakci sdělil Úřad pro ochranu osobních údajů, je vnitro povinno tyto informace zveřejňovat v přehledné formě způsobem umožňujícím i dálkovým i dálkový přístup ve strojově čitelném formátu, ale za dodržení specifických podmínek. Zda došlo k nějakému porušení, může být předem ten dalšího přeskumu. Jako nevím, proč je tam, že vnitro je povinno tyto informace zveřejňovat, nevím, jestli to je tím, že ta datová schránka je prostě nějakým způsobem, že se to jako řeší všechno oficiálně skrz to, že všichni musí být jako vědět, proč tam jsou, ale mě přijde divný, proč jako tohle má být veřejný. Proč má být veřejný to, že máte datovou schránku a... Kámo, tohle taky nechápu. Já pro, kam proč? Tohle je reálně. To hlavní, co mě tam zajímá, proč? A má být veřejná informace to, kde bydlíte. Aha. Proč to má být jako veřejný? Já nevím, třeba bydlení je nějaký soukromý, ne? nebo já nevím. To mě přijde hrozně divný tohle. Nechápu. O výma si zažádejte. Tak, to je přesně to, co jsem mám, vám chtěl říct. Systém podle informací ministerstva vnitra funguje v takzvaném režimu opt-out. Jo, že si můžete zažádat, oni vás smažou. Tedy, že stát do rejstříku zapíše všechny data a pokud by by někdo mezi nimi nechtěl být, tak jej individuálně vyjme. To ale pouze na vlastní žádost. Je otázka, jestli opt-out je správný přístup. Já si myslím, že ne. Mě, mě, ano. Jestli by to nemělo být naopak opt-in, ano. Měli byste si zažádat o to, že v tom jenom, jenom. seznamu chcete být. To beru, protože to nezveřejní hned. Ale tohle je prostě dost zveřejní. Všichni mají přístup k těm prostě jménům, adresám a pak až můžeš to smazat, ale to už to někdo stáhl, že jo, ten soubor, já už ho mám takže kdo podal... Děkuji Anonyme za 25 korun, ok, šílené, Anonym. Ale žádost, že tam nechce být teď, tak já to jeho jméno mé, mám, protože jsem si to stáhl, ten soubor. Mělo by to být opt-in, že tam nejste a když tam chcete být, tak jim napíšete, hele, dejte mě tady do toho seznamu, hotovo, jste tam, pohoda. Tedy lidé, kteří chtějí být v takovém seznamu uvedení, se tam mají sami přihlásit dobrovolně. Ano, ale to by tam nakonec asi nikdo nebyl. Ano, protože to nikdo nechce. Nepřipadá mi to jako zneužitelné z hlediska kybernetické bezpečnosti. No. Jako jo. Jako dokážu se vybavit několik způsobů. A radši je jako říkat. No nevím. Myslím si, že jo. Hlavně jako třeba ten stalking a takovýhle věci. I pokud budu znát něčí jméno a adresu, tak banka mi informace o účtu neposkytne a podobně. No ale tak tady nejde o, o, tady nejde o tohle, tady jde o to, že ty vole, ty tam najdeš oblíbenýho influencera, teď mu budeš lozi před baráka. Jedno, jestli v něm vůbec žije nebo ne, ale prostě je to k***a divný. A lidi by k tomuhle neměli mít tak jednoduše, tak jednoduchý přístup, to je prostě... Neměli. Tohle je podle mě prostě soukromí, který by se jako... nikdo neměl mít právo nějak narušovat. Fakt? To, to je, pro nepodnikající osobě je možné osobní údaje z rejstříku smazat na webu Moje datová schránka po přihlášení v sekci Nastavení a na kartě Zobrazení v seznamu DS. Tak aspoň, že to je tak jednoduchý. takže Ok, ok, tak to je v pohodě. Pokud v pohodě. máte datovou schránku a nechcete být v tom seznamu, přihlašte se na datovou schránku, běžte do sekce Nastavení a na kartě Zobrazení v seznamu DS se můžete odstranit z toho seznamu. Čet, rychle, musí se jít smazat. Datová schránka... Proč mě to chtělo odhlásit? Nastavení... Na kartě zobrazení... Kde karta zobrazení? Jo, tady. Zakázat zobrazení v seznamu datových schránek. Nyní je zakázáno, nice. Tak aspoň, že tak. ...seznamu a nebudete tam. Co jsem tady koukal aktuálně... Mám tě asi? <laughs> Jakoby nemáš, no. <laughs> víte, že já nejsem jediný Roman navrátil chodící po České republice, že jo? Víte, jako by, že to jméno je poměrně jako ne tak vzácný. A aktualizuje se to každý tři hodiny, takže za tři hodinky byste v tom seznamu neměli být, který e, upřímně ten seznam je absolutně fucking obrovský, jo? Já ho tady otevřu, open with, text edit, trvá to půl hodiny, než se to odevře, protože ten soubor má prostě gigabyte, kámo. Hrozně velký soubor. A jako odevře se, jenom chvilku trvá. Jo? A já mám obrovský obrovský soubor a teď můžu jet přes tady těch 10 tisíc men, který tady v tom seznamu jsou. No hrozný bizar. Už se to seklo. Jak je to velký. Takže takhle. Jenom jsem, vám, jenom jsem, vás chtěl všechny informovat, že byste si měli vlézt do datových schránky, odstranit si to, abyste v tomhle seznamu byli napsaný, pokud nepodnikáte. Samozřejmě, pokud podnikáte, tak to odstranění nepůjde, protože ty informace jsou prostě v rejstříku, že máte i čo a k tomu. No, to jo, tak aspoň, aspoň v datovce. Je, je všechno jako dostupný. Ale pokud nepodnikáte, tak si to běžte teď do datové schránky smazat a máte datovou schránku. Datová schránka se na nějaký věci hodí, nebudu tady o ní rozebírat to, jak absolutně je nepřehledná, je hnusná a mobilní aplikace je úplně v ničemu a ta je ještě horší. Jaký jo, tohle zís? jsou jako věci na někdy jindy, ale jako na komu jak jako se to docela dá, OK jde to, ale tohle je krok, který mě přijde jako úplně mimo. Ale jako úplně mimo. Tohle je za mě všechno, o čem jsem vás chtěl jenom takhle informovat, abyste teď šli do nastavení a vypli se z tohle seznamu. Doporučuji. Díky moc za dokoukání tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, nezvanát like, odběr, sdílejte tohle video a díky moc za vaši podporu na Hero Hero, kde už je vás přes 350. Děkuji moc krát, jste absolutně boží. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Čekni G2. Nice, dobrý video. Jako je to docela, je to docela datová schránka L, nebudu lhát. Nebudu lhát, no. Já reálně to teďka nechápu, proč jako tyhle údaje jako trvalý bydliště, tak musí být veřejný vůbec, ať děláš jako cokoliv. Nechápu to upřímně, nechápu. Bohužel, no, bohužel, žijeme ve společnosti. Je to tak. Každopádně, čet,